Hodnotit utkání a vlastně celou semifinálovou sérii s Tatranem bude trenér Fedpipe Florbal Chorov Lukáš Procházka. Tak Lukáši, jak hodnotíš teda v první řadě to utkání, který vás dneska posunulo do superfinále? Skvělý, jako za mě taktický vyspělý výkon, fantastická hanče. A ty tahy, který jsme udělali a který možná byly jako lehce netradiční, tak se osvědčily a já dneska mám pocit, že jsme si to opravdu zasloužili, že jsme si pro to šli, a že jsme ukázali kvalitu a jsem strašně rád, protože v pátek jsme byli opravdu dole. A Tatran nás v pátek přehrál a my jsme věděli, že něco musíme změnit a zase na druhou stranu hráli jsme asi 150. zápas společný za poslední rok a je strašně těžký najít něco, čím se překvapíme, ale dnes... No jo, no. Ale dneska jsem fakt jako hrdej na holky, bylo to těžký na psychiku, ale zvládli jsme to a ukázali jsme dneska velkou kvalitu. Soupeř hrál taky výborně, pořád to bylo tahání v každém zápase, kdo dá gól, každý byl důležitý. Ale dneska jsme naštěstí odskočili a v tom vedení se drželi celý zápas. Ta celá série s Tatranem byla vlastně od začátku poměrně komplikovaná. Tam na začátku v těch prvních domácích zápasech jste se docela trápili, pak jste dokázali najít ty vítězství naopak na hale Tatranu, tak jak hodnotíš vlastně celou tu sérii, která vlastně byla taková nezvyklá na vaše obvyklý standardy. No, pro mě nejtěžší, kterou jsem zažil v kariéře. Já tím, že jsem s holkama nemohl bejt ten první víkend, tak ani prakticky před tím víkendem se připravovat. Tak mě překvapilo, jak moc to ten tým jako poznamenalo po té psychické stránce a já vlastně ani po tom víkendu bezprostředně jsem ještě nebyl schopen se jako zapojit. Takže jsme měli hrozně málo času na to, abychom se do té série vraceli, ale naštěstí to klaplo tak, že jsme si dokázali říct, že to jde otočit, že samozřejmě v tuhle chvíli už je každý zápas naprosto klíčový. My jsme věděli, že ten třetí nesmíme ztratit, protože myslím si, že ta víra v ten obrat by rázem šla velmi dolů. Vyhrát takhle těžký zápasy 4x za sebou, nevím, jestli bychom se na to věřili. Takže ten třetí zápas tomu strašně pomohl a pak už jsem cítil, že jsme zpátky, že jsme mentálně zpátky, že jsme znova silní, že začínáme být týmovější. Ne než Tatran, ale ne než jsme byli. A minimálně jsme tu hru a ten obraz té série srovnávali. Ale v pátek jsme dostali facku, no, takže ten sedmý zápas jsme hodně nechtěli hrát, ale nakonec jsme k tomu byli nucený vynikajícím soupeřem. Superfinále vás možná trošku nečekaně čeká Ostrava místo Vítkovic, tak o kolik to bude jiný, než kdyby se tam právě favorit z Vítkovic dostal? Nevím, asi je mi to dneska úplně jedno, jako opravdu na to vůbec nemyslím, ani nemyslím na soupeře a my si chceme užít tenhle postup a na to máme dost času se připravit. No. Já bych jako rozhodně chtěl jako vyzdvihnout výkon Tatranu, je mi holek líto, protože si myslím, že si možná ten postup zasloužili stejně tak jako my. Byly tam vynikající individuální výkony, byly perfektně připravený. Ta série byla hodně tvrdá, hodně náročná, ale velmi férová, takže za to Tatranu děkujem a věřím, že jim to třeba vyjde příště. To byl trenér Fedpipe Florbal Chorov Lukáš Procházka, já děkuju za rozhovor a hodně štěstí do toho superfinále. Děkuju moc. Hodnotit sedmé semifinálové utkání mezi Fedpipe Florbal Chorov a Tatranem Střešovice bude také hlavní trenérka Tatranu Střešovice Michaela Marešová. Tak Michaelo, dneska teda nakonec ta zajímavá série dostala takovou hořkou tečku, tak jak hodnotíte ten dnešní zápas? Hořkou tečku, no myslím, že nikdo nečekal, že celá ta série dojde do sedmý utkání. Každý nás typoval maximálně na jedno nebo na dvě vítězství.
kádr Chodova, každý pasoval na jednoznační favority, plný reprezentantek v bráně. Šikovný, nebo fakt skvělý hráčky, bez diskuze jsou, ale musím říct, že naše odhodlání a naše dravost a výkony všech formací v čele s golmankou museli Chodov jednoznačně zaskočit. No. Určitě je zaskočili, vlastně celá ta série se vyvíjela trošku nečekaně, možná favorita skoro vás jste hodně potrápili, tak jak možná hodnotíte celou tu sérii? Já myslím, že jsem to jaka řekla. Jasně, určitě teda superfinále, to se vám bohužel zase vyhejbá a co můžete do příštího roku zase trošku změnit, aby se to třeba příště povedlo? Tak neřekla bych, že superfinále se nám zase vyhýbá, my jsme jako na cestě nahoru a věřím, že tenhle ten tým, když zůstane pohromadě, tak příští rok to superfinále a určitě nemine a nejenom příští rok a co změnit, možná trenéra. Děkuju a hodně štěstí teda do těch dalších let. Díky moc. Hodnotit poslední sedmé semifinálové utkání s Tatranem bude golmanka Chodová Hana Ranochová. Tak jak se hodnotí takový zápas, který vás vlastně dostal do superfinále? Jak z tvého pohledu vypadalo to utkání? No, já si myslím, že dneska vyhrál tým, který opravdu víc chtěl, byl poctivější, byl týmovější, což se ukázalo i na konci, kdy Tatran nám dal úplně nesmyslnou přesilovku a tím nás vlastně posunul dál. A to bylo podle mě to, co rozhodlo ten zápas. Jak hodnotíš celou tu sérii, která byla vlastně docela možná až nezvykle dramatická? Tak ty první dva zápasy, to Tatran byl na nás perfektně připravený, my jsme bohužel nedokázali zareagovat. A potom jsme ukázali, že s tím dokážeme něco udělat, změnili jsme mírně taktiku a jako z mého pohledu si myslím, že ty zápasy mohly být výsledkově daleko přesvědčivější, ale to, co my nedáme, je až jako neskutečný. Jak vlastně z pohledu golmanky vypadaly ty utkání s Tatranem? Mají hodně nebezpečný střelkyně, tak jak to vlastně vidíš z toho pohledu pod helmou? Tak Tatran moc dobře ví, že jejich první lajna je neskutečně silná, ale ty holky musí být psychicky v pohodě, což se dneska podle mě ukázalo, že ta nervozita byla spíš na jejich straně, než na naší. To byla golmanka Chodová Hana Ranochová, já děkuju za rozhovor a hodně štěstí do superfinále. Děkuju moc. Hodnotit sedmé semifinálové utkání proti Chodovou bude golmanka Tatranu Střešovice Eliška Drbalová. Tak Eliško, jak hodnotíte teda to finální utkání té série? No, teď se to těžce hodnotí a asi se to musíme nechat všechno projít hlavou, ale musím říct, že jsem neuvěřitelně pyšná na celý tým, protože jsme to dokázali tam do sedmého zápasu, bylo to vyrovnaný a takový pokrok zase, co jsme udělali za celou sezónu a kam jsme došli a že to superfinále bylo blízko, tak to je neuvěřitelný. Takže nechci hodnotit jeden jediný zápas, který byl zase těsný, zase to bylo o gol, o dva, a takže bych ráda spíš hodnotila celý ty pocity, že jsem pyšná na celý ten tým a super, jaký krok dopředu jsme zase udělali. Gratuluju, asi to nebudu dál natahovat a teda hodně štěstí do další sezóny. Děkujeme.